Vítejte u sportovních zpráv z regionu. Dobrý den. V neděli 1. prosince před televizními kamerami vezvali oceláři Třinec v hutnickém derby Vítkovice Steel. Mělo to být sametově plišové utkání s charitativní akcí Teddy Bear Toss pro organizaci ADRA. Před televizními kamerami se nakonec radoval hokejový klub Vítkovice Steel. Na televizní utkání sledovala zápas velmi slušně zaplněná Werk Arena a atmosféra byla od úvodních minut skvělá. Tu podpořili i aktéři na ledě útočně laděným hokejem a tak se s napětím čekalo na první branku. Z mnohých náznaků šancí byla Vítkovická v 11. minutě nejnebezpečnější. Oceláři pro změnu v následné přesilové hře zahrozili Růžičkou, který mohl odpálit lavinu plyšáků, také nedal. Přibližně o 2 minuty později to byl přece jenom Martin Růžička, který úvodní brankou zápasu vypustil plyšáky z ochozů. Akce Teddy Bear Toss tak mohla naplno vypuknout a podpořit organizaci ADRA, která s 1000 plyšovými hračkami bude dále nakládat a dělat radost dětem. Oceláři jen krátce potom, co se ledová plocha znovu zprovoznila, využili euforii ke vstřelení druhé branky. Při hru Galva se nechytatelně tečoval za záda dolejše Martin Adamský. Stav 2-0 pro oceláře mohl v závěru ještě vylepšit třinecký Květoně, ovšem hostující brankář potěšil zákrokem početný kotel vítkovických fanoušků. Vstup do druhé třetiny probíhal pro změnu v režii Vítkovic. Ve 23. minutě snížil brankové manko Svačina. V zápětí minul v jasné pozici Hůževka. Vítkovice z tlaku nakonec dokázali stav zápasu srovnat. V 26. minutě vypadl třineckému brankáři puk z lapačky a Vandas měl osamocen dost času pohodlně poslat puk na vyrovnání 2-2. Oceláři se z vyrovnání Vítkovic v dalších minutách oklepali a znovu sevřeli hostující tým do kleští. Ve 34. minutě hostující Dolejš musel čarovat, aby uhájil nerozhodný stav. O osudu 88. hutnického derby tak rozhodovala poslední třetina. V jejím úvodu měli třinečtí 4-minutovou početní výhodu, ve které vyprodukovali jen 2 střely směrem na hostujícího Dolejše. V dalším průběhu hry pohyblivější hosté si vytvářeli na ledě herní převahu, ze které nakonec dokázali vytěžit rozdílový gól Pastora na 3-2 v 58. minutě. Závěrečná powerplay Třince už na prohře ocelářů nic zásadního nezměnila. Jen se ještě v posledních vteřinách utkání upravilo skóre po brance Svačiny na konečných 2-4 pro Vítkovice. Oceláři si tak dobrou bilanci domácí zápasů opět o kousek pohoršili. Úterní zápas 27. kola Tipsport Extraligy opět v domácím prostředí odehráli proti bílým tygrům Liberec. Studený zápasový start museli třinečtí fandové zkousnout na úvod tohoto utkání. Na začátku 2. minuty výtisk poslal pasem do šance Barteka, který překvapil Hamerlíka v brance ocelářů. I v dalších minutách se hosté častěji dostávali do brankových příležitostí. Ve 4. byl blízko Pospíšil. V zápětí na to ohrožoval Hamerlíka v tutové pozici Urban. V obou případech byl třinecký brankář pozorný. Třinečtí si v úvodních minutách šance nevytvářeli, tu největší zahodil v 7. minutě kapitán Bong. Od 12. minuty hráli oceláři 5-minutovou přesilovku za zranění Linharta v obličeji. Až 27 vteřin před vypršením trestu i domácí hokejisté potrestali Peterkem a srovnali na 1-1. V následné početní výhodě měl vedoucí branku na hokejci Adamský, ale puk nakonec nedoskákal přes Švarce až do sítě. Po 20 minutách byl stav utkání nerozhodný 1-1. Ocelářům se nepovedl ani vstup do druhé části. Ve 24. minutě Liberec Nedvědem trestal vyloučení Polanského a po druhé v zápase šel do vedení. Jednobranková převaha na světelné tabuli Tigrům nestačila a tak si krátce na to v dohrávané přesilovce kousli znovu. Obránce Lojek nestihl dostat puk z bezprostřední blízkosti své branky a pohotový Nedvěd toho dokázal využít ke vstřelení 3. gólu. Celkově velmi slabá třetina hokejové fanoušky příliš nepotěšila. Snad jen tandemový nájezd ocelářů v závěru třetiny v oslabení mohl přinést brankové vzrušení. Nakonec to brankové nedopadlo. Poslední části nepřišlo ze strany ocelářů zlepšení hry a tak to byli opět liberečtí, kdo hrozili před Hamerlíkem. V tandemu útočící hosté první šanci bulířem nevyužili. V přesilové hře v 46. minutě ovšem hostující vítisk po 4. překonal třineckého Hamerlíka. Dlouhých 5 minut před koncem zápasu se oceláři pokoušeli o malý zázrak, když přesilovku 5-3 posílili i hrou bez brankáře. Nakonec se ukázalo, že hrát v 6-3 nemusí být výhoda. Změnu skóre závěrečné minuty nepřinesli a taky ve 3. vzájemném duelu draků s bílými tygry se radovali šelmy z Liberce.
V sobotu 30. listopadu se v třinecké X-bowlingové herně odehrál jeden z největších turnajů podzimu. V sázce byly tituly přeborníků třineckých železáren. Stát se bowlingovým mistrem největšího odborářského turnaje třineckých železáren je jedna z nejprestižnějších věcí, o kterou již řadu let usiluje mnoho hráčů. V letošním roce to před turnajem vypadalo na rekordní účast, kterou nakonec zmařil částečný odliv na konkurenční turnaj do českého Těšína. I tak se ale v X-bowlingové herně v Třinci představilo téměř 70 účastníků. Ukázat, že to s koulemi umíte, je velká motivace. Stejně tak je ovšem stále složitější držet krok s novými hráči, kteří pravidelně trénují v amatérských bowlingových ligách. V posledních letech se s jistou ocelově pevnou pravidelností střídalo nástupních vítězů jen několik málo skutečně dobrou technikou vybavených hráčů. Kdo chtěl postoupit ze základních vyřazovacích her aspoň do semifinále turnaje, nesměl si dovolit hrát pod 160 bodů, což vyžadovalo jistou kvalitu hry. 160, tam je to prakticky o dohozech a může tam být i nedohoz, ale bez dohozu to nejde, 160. No, dvoustovka musí být buď to dohozy po každé, ale aspoň dva spojené štrajky. Ale dohozy o 9 a 1 a tak, ne, jde 6 a 4. Do semifinále turnaje postoupilo opět 16 nejlepších, kde ze tří her byl ještě postupový nához 477 bodů. Kdo naházel menší skóre, musel už jen sledovat turnaj jako nezúčastněný divák. Naopak ti nejlepší ze základních kol byly staré známé firmy. Několikanásobní verkoví mistři Petr Bitala 612 bodů, nejlepší v základním kole. Jaroslav Kubiček 577 bodů. Tento hráč navíc dobře posilněn vyfasovanou svačinkou hned v úvodní hře turnaje zboural rekordní počet 231 bodů. Pavel Němčík 540 bodů a další. V semifinále rozehrál 16 hráčů velkou hru o finálovou osmičku, do které se mohl dostat každý z 16. Po dvou semifinálových hrách a dvou hrách z kvalifikace, kdy se přičítali do skóre nejlepší a nejhorší nához, se do finále dostali hráči se skóre přes 698 bodů. Pořadí semifinále ještě nenaznačovalo žádné turnajové překvapení. Pořadí Bitala, Kubiček, Lariš, Klus bylo vlastně očekávané. Ve finále se ovšem děly věci, které nikdo z přítomných ani příliš nečekal. V posledních dvou hrách turnaje někteří z favoritů vyhořili. Na výkony ze semifinále nenavázali hlavně Bitala a Lariš a v konečném pořadí turnaje klesli na 5. a 6. místo. Petr Bitala se tak mohl radovat aspoň z titulu v kategorii nad 50 let, ve které zvítězil před Němčikem a Trošokem. Na medailové pozice v hlavní kategorii se skvělými finálovými hrami dostali Jiří Pavlík, celkově třetí, a hlavně Petr Valíček, který všem, jak se říká, vypálil rybník a v turnaji zvítězil součtem 731 bodů. Na druhé místo o pouhých 9 bodů odsunul obhájce titulu z loňska Jaroslava Kubička. Verkového přeboru se zúčastnili i ženy, ale nebylo jich mnoho. Ženy letos taky jich bylo méně, nevím proč. Šestka se sešla. První byla Regina Vojnárová, druhá byla Jitka Sikorová a třetí Beata Valičková. Turnaj se díky třineckým ABL ligám, ve kterých se připravovala nejméně čtvrtina účastníků, výrazně kvalitativně posunul nahoru. Průměr kolem 160 bodů by v dalším ročníku nemusel stačit ani na semifinálovou šestnáctku. Takže do příštího roku trénovat, trénovat, trénovat. Sportovní část třineckého magazínu se dokoulela k závěru. Mějte pohodový zbytek dne.